Lehovec, příští zastávka, sídliště Hloubětín. Sídliště Hloubětín. Příští zastávka Hloubětín. Zastávka Kbelská.
Zastávka u Elektry. Příští zastávka je na Znamení. Thank you.
Thank you.
cestu na metro. Příští zastávka Rybenský most. Příští zastávka je na znamení. Rybenský most. Zastávka na znamení. Příští zastávka Maniny. Zároveň.
Příští zastávka, Pražská tržnice. Děkuji moc.
Letenské náměstí. Příští zastávka Korunovační. Thank you.
Strašný most. Příští zastávka vozovna Střešovice. Thank you.
Pražské. Thank you.
Bílá hora, konečná zastávka. Prosím, vystupte.